Dobrý den, vítáme vás u našeho pravidelného reportu, tentokrát za měsíc leden. Velmi podařenou akcí byl úplně první ročník lyžařského pobytu v Alpách pro naše žáky 6. až 9. ročníků. Od pondělí 9. ledna až do pátku si žáci dopřáli podmanitou krásu hor, krásného počasí, velkých sjezdovek, spoustu sněhu a skvělého jídla. Samozřejmě přišly i nějaké pády, žádné ale nebyly naštěstí vážné a tak jsme moc rádi, že krom skvělých zážitků přijeli všichni žáci v pořádku. 10. leden byl ve znamení Mezinárodního dne tuleňů, lachtanů a velryb. Ve školní družině jsme si připomněli, jak jsou pro nás tito savci, který v přírodě velmi rychle ubývá, významní a jak moc důležité je tyto živočichy chránit. Žáci školní družiny se prostřednictvím kvízu, naučných videí a her dozvěděli, jaký je rozdíl mezi lachtanem a tuleněm, kdo z nich má uši, který se lépe pohybuje na souši a spoustu dalšího. Nechybilo tvoření papírových velryb, malování tuleňů a mořského světa. O dva dny později měli naši osmáci a devátáci možnost vidět baletní představení s názvem Marná opatrnost a nevšpatně hlídaná dcera, ve které vystupuje také naše žákyně Karolina Kupcová. Představení se konalo v kulturním domě v Hlučíně a velmi se vydařilo. Naši žáci si z něj odnesli pěkný kulturní zážitek. A vrátíme se opět do družiny, která doputovala na své cestě kolem světa až do daleké Číny. Žáci se seznámili s jejími tradicemi a poznali její zvyky. Vyzkoušeli si psaní čínských znaků a jaké je jíst čínskými hůlkami. Vše vyvrcholilo ve čtvrtek 26. ledna celodružinovou akcí Poklad kouzelného draka. Na děti čekalo odpoledne plné her, soutěží, kvízů a zábavy. Leden je také ve znamení plesu. Ten školní ples s RPDŠ se uskutečnil 21. ledna v sálu obecního domu v Udgeřovicích. Kromě bohaté tomboly čekalo na přítomné taneční představení, kde se představil i náš Zdeněk Borek, který se věnuje tanci již mnoha let a se svojí taneční partnerkou předvedli skvělé taneční vystoupení. Skvělá hudba, výborné jídlo a pití, zábava a radost, takový byl letošní velmi vydařený školní ples. V pondělí 30. ledna začalo pro žáky prvních až třetích tříd lyžování na vaňkáči, které se stalo na naší škole již tradicí. Počasí dětem přálo a až do čtvrtka 2. února budou trénovat své dovednosti na lyžích. Poslední lednový den byl ve znamení pololetního vysvědčení. Pro naše prvňáčky to bylo jejich první vysvědčení a proto se uskutečnilo ve foaje školy slavnostní předávání. Úsměv na tváři dětí mluví za vše. Věříme, že si tento pěkný moment moc užili. Tohle byl leden na naší škole.